Tak ahoj, mé jméno je David Grudl a jelikož tohle je poslední sobota začátečnická, tak já jsem se připravil takové začátečnické téma, to jsou formuláře. Zase na druhou stranu nechtěl bych se úplně minout, se tady skutečně začátečníci. Je tady z vás někdo, kdo už programoval v NETE? A někdo by už programoval NETE formulář. Dobrý, no, tak to bude pro vás dost nuda. Vy ostatní se třeba dozvíte nové věci. Tak, já tady nebudu ukazovat nějaké, já bych hned rovnou šel na to, že bychom si všechny ukázky přímo ukazovali na živém kódu. A dejme tomu, že vytváříte novou aplikaci a potřebujete tam vytvořit formulář, přihlášovací, registrační nebo něco takového. Problém, který s formulářem je spojen, je, že dost často dochází třeba na nějakých e-shopech a tak dále k tomu, že lidi, i když si vyberou zboží, dostanou se na tu poslední stránku, tak to, že tam udělali nějaký špatný formulář, že je tam třeba buď to moc prvků, nebo že jsou tam nějaké validační pravidla, které mi o ně neprojdou, tak způsobí, že lidi se přes ten formulář nedostanou. Takže spousta objednávek končí na tom, že člověk není schopen dokončit formulář. Říkal mi jeden kamarád, že on udělal takový výzkum, že vždycky, když člověk začal vyplňovat ten formulář a jakmile vyplnil telefonní číslo nebo e-mail, tak on si to Ajaxem odeslal, tu informaci, a když ten člověk potom nedokončil objednávku, tak mu zavolal, jako proč ne, aby zjišťoval, jaký byly skutečné důvody. A těch nedokončených je skutečně poměrně dost velké procento. Jde o to, že udělat ten formulář dobře, není tak úplně jednoduché. Takže my si tady sice ukážeme jako kód, jak se tvoří formulář, který určitě všichni znáte, na to není nic nového, ale budeme zkoušet se bavit o tom, jaký tam dávat ty validační pravidla, jak stavět prvky, jak to udělat tak, aby ten formulář byl pro člověka co nejsrozumitelnější. Tak já se teda přepnu do programu. Aha, tak vy to nevidíte, to znamená, že já asi vypnu prezentaci. Ano, zase to nevadí, že to vypnu, protože tam víc slidů stejně není. Já se k tomu sednu, aspoň na chvíli. A začnu z toho, že asi pravděpodobně nejčastější způsob, jak začít vyvíjet aplikaci, je, že si stáhnete Sandbox. Ideálním způsobem, že si ho stáhnete pomocí Composeru. Já už tady mám Sandbox připravený a budu chtít vytvořit nějaký formulář, třeba ten přihlašovací nebo registrační. Ku podivu i ten formulář přihlašovací už je tady připravený. Kdybyste si dali do URL adresu s přihlašovací stránkou, tak už tady tenhle ten formulář máme k dispozici. Chtělo by to asi trošku větší, že jo? Tak, je to vidět. No, podívám se, jak vypadá ten kód, to znamená, otevřu si příslušný soubor, tedy App Presenter, Sign Presenter. Tak a tady vidíme ten přihlašovací formulář, to znamená, zadávají se tady dvě políčka, jméno, heslo, zaklikávátko, jestli si má pamatovat toho uživatele a tlačítko. A poté, když uživatel odklikne, tak se volá tady ta příslušná metoda. Tady zrovna u toho přihlašovacího formuláře asi není moc co řešit. Tam prostě budou vždycky dvě políčka. Udělíme si nějaký složitější formulář, například registrační. Budete chtít člověka zaregistrovat do nějakého třeba fóra nebo na svůj web a tak dále. A pojďme, já k tomu využiju tady ten registrační formulář a jenom abych to zbytečně neprotahoval, tak využiju tady ten předpřipravenou šablonu. Bude se to jmenovat sign-in, ale ve skutečnosti to bude formulář, to bude registrační. Tak, chceme zaregistrovat člověka do svého webu. Co po něm budeme chtít za údaje? Haló, je tam někdo? Hlavně e-mail. Budeme chtít e-mail. Co dál? Mobilní číslo, pouze jenom si to žena. Ono, budeme chtít po něm nějaký určitě unikátní identifikátor, podle kterého se ten člověk bude moct přihlašovat. Co byste navrhli použít jako ten unikátní identifikátor? Přes nějakou
Buď to jméno nebo e-mail. Kdo by šel do e-mailu a kdo do jméno? Zkusme, kdo je pro e-mail? Moc dlouhý. A kdo je pro jméno? Já se to udělat velmi chytře. My můžeme tuhletou věc úplně spojit dohromady. Ten uživatel se může přihlásit pomocí jména nebo podle e-mailu. Ten unikátní identifikátor si může vybrat on sám. V podstatě stačí, aby když ten uživatel, když řekneme, budeš se registrovat podle nějakého jména, tak abyste neudělali tu věc, že mu budete kontrolovat, že v tom jméně nesmí být zavináč. Jo? To znamená, když mu povolíte ve jméně jakékoliv znaky, tak je jedno, když on si tam dá e-mail. A stejně tak obrácení, když budete mít sloupec s e-mailem, který bude unikátní, s jménem, který bude unikátní identifikátor, tak potom při přihlašování umožněte, aby se mohl přihlásit i třeba pomocí mailu. Jo, to znamená, když ten uživatel zadá mailovou adresu, přihlásí se pomocí mailu, když zadá jméno, které bude pro nás unikátní, tak klidně podle jména. Dají se obě dvě tyhle ty věci spojit a vlastně ten uživatel z toho nemusí všimnout. Dobrá, takže v našem případě teda budeme chtít pojít například to jméno. Využiju tohoto, že už tuhletu položku máme. Položka bude samozřejmě povinná. Dál teda jste říkali e-mail, tak pojďme na to. Dám tady, přidám prvek e-mail. Můžu chvíli vás? Ano. Když dám teda e-mail, tak ten e-mail bude muset být unikátní potom taky. Což třeba z praxe nefunguje. Jakože má jít dva lidi stejný e-mail, no? Když mám 50 000 lidí, tak tam spousta z nich má stejný e-mail, nebo spousta z nich se registruje s mailem někoho, kdo umí zacházet počítače. Jasně. Protože... No, takže v takovém případě bylo unikátní jako to jméno. Dobrá, proto říkám jméno. To je dobrá připomínka, no, že jako fakt můžou lidi použít špatný e-mail. Asi by to chtěl kontrolovat hnedka na začátku, ve chvíli, kdy on se registruje, tak mu říct, že ten e-mail už je obsazený, no. A dá tu možnost se rovnou přihlásit. Těžko říct, jako nenapadlo mě tohleto nikdy, ale jako je to fakt, že můžou být takový lidi. Já to tady nebudu řešit z hlediska teďka toho backendu, to znamená, to bude fungovat vevnitř, ale přidáme si teda políčko e-mail a políčko e-mail bude povinné. Tak, teďka jakým způsobem, když ten člověk zadává e-mail, jak to vylepšit, jak mu vylepšit ten user experience? Dá se udělat taková věc, že nastavíme, aby ten typ, ten atribut type, který bude v HTML, tak aby místo text standard u něho tam bylo e-mail. To znamená, bude to atribut z HTML 5. Jaké to má výhody? Je to rozdíl hlavně na zařízeních dotykových, že jednak nebude vám zvětšovat velikost prvního písmenka, což často inputy dělají, že když vpisujete, tak první písmenko je velké. A druhá věc je, že nabídne vám třeba na mobilu přímo tu klávesnici, která má v sobě zavináč a tak dále. Tudíž je rozhodně dobrý ten typ toho e-mailu tam dát. A ještě místo tady toho sign in dám teda registrovat. Tak a vyhodím tady ten checkbox. Takže jsem z toho udělal takový jakože registrační formulář, změním i tady ten titulek, jak tam není, respektive já ho vyhodím, ať nám tam nepřekáží. Dáme ho pryč. Tak, máme tady položku uživatelské jméno, e-mail, heslo. Pojďme tam nastavit nějaký validační pravidla. Máme tady zatím jediné validační pravidlo, že všechny položky musí být vyplněné, ještě dodám výtečku. Pojďme tam dát nějaké další validační pravidla. Tak můžeme nastavit pomocí pravidla min-length, můžeme určit minimální délku toho řetězce. Tak u toho jména nastavíme set, teda pardon, add rule, nastavím tady pravidlo min len, které požaduje, že jméno musí mít alespoň kolik? 30 znaků. 30 je moc, je tam něco rozumější. 5 znaků. Jo? A tady dáme ten argument toho validátoru. Aby se nám tady nedoplikovala ta pětka, tak já místo té pětky použiju tady zástupný znak. Potom, když to budeme dělat multijazyčné, tak se nám tam automaticky bude vkládat to číslo. Proč musí mít jméno alespoň 5 znaků? Protože to profesovali Číňany. Tak, přesně.
Přesně. Jako v okamžiku, kdy se někdo jmenuje třeba Wu, což je naprosto jako reálné. Tak se jmenuje můj kolega. Ano, no, přesně tak. Vojtím byl a U normálně. No, tak a on je s Vojtím, a já ho mám na Facebooku z jednou chvíli, to je jiné. Jo. Tak tenhle ten člověk se tam nemůže dostat. Proč by jméno mělo mít 5 znaků minimálně? Jaký je k tomu důvod? Zkuste nějaký hodit. Protože tu budu pouzat třeba u role, nechci tam si obsadit nějaký krátký řetězce, že jo? Sníží to šanci na konflikt. A na útoky taky. Měla hodolníka. Tak budu to forsat, tak budu to forsat. Hele, a teďka jako reálně, jo, proč je to fakt jako, že sníží to šanci na konflikt? Ta šance na konflikt je úplně, to je jedno, tak ať to ti lidi obsadí, ty jedno písmené, nebo dvě písmené, to je přece fuk. To je VIPčko, to si budou platit, my tam budou neprát. Takže tam dáme hlášku, protože že máte krátké jméno, tak si připletíme náš speciální tarif pro lidi s krátkým jménem. Ono, vůbec vědět tomu, že ten člověk vyplňuje ten formulář, který odeslal, a mu to řekne jméno, musí mít alespoň 5 znaků. To je ještě relativně jakoby dobře napsaná hláška, protože z ní člověk pozná, o co jde. Nejhorší hlášky jsou, které popisují aktuální stav. To znamená, když je hláška jméno, má méně než 5 znaků. Co z téhleté hlášky se dozvíme? Jo? Představme si toho Vua, toho tvého kolegu, který se registruje, zadá své jméno, dá zaregistrovat a mu to řekne, že jeho jméno má méně než 5 znaků. To on ví. A jako je vděčný za tu informaci a rád by pokračoval v tom registračním procesu dál, ale neumožní mu to. Dále hlášku, která popisuje aktuální stav, je úplný nesmysl. To nikdy nedělejte, protože když dáte hlášku, třeba e-mail není vyplněn a tak dále, tak ten uživatel pochopitelně ví, že e-mail nevyplnil a proto není vyplněn. To stejné je třeba, když si na nějakém e-shopu člověk objednává zboží a vybere si osobní dobírku, to znamená teda dobírku, osobní odběr, že se proto staví, tak obvykle nemusí zadávat svoji adresu, když je to zbytečné. Nicméně spousta e-shopů na tom trvá a když to nezadáte, tak vám řekne, že jste nevyplnili adresu. A jako, no však jasně, proč bych ji vyplňoval. To znamená, říkat aktuální stav nemá smysl. Ale to vhodnější je říct, jakým způsobem se ta věc dá vyřešit. To znamená, místo toho, abyste řekli, jméno není vyplněno, tak dáte hlášku, tady je anglicky, já to napíšu v česky, zadejte, prosím, vaše jméno. V té hlášce je fakt dobré použít slovo jako prosím a tak dále. Rozhodně to nedávejte způsobem, nejhorší je, jméno není vyplněno velkýma písmenama a zatím dva vykřičníky. Nebo tři, to jako nemá smysl. Vždycky to chce tímhle tím způsobem říct, zadejte prosím jméno bez toho člověka k tomu, aby to napsal správně. Jak bychom tedy hlášku, jméno má méně než 5 znaků, napsali to tímhle tím způsobem, aby to tomu člověku vysvětlilo, co má udělat? Zkuste. Vyberte si vaše přidala. Jak? Zadejte prosím další jméno. Zadejte prosím další jméno, ano, tak. Nebo prodlužte si jméno. Nebo vyplňte prosím celé jméno. Celé své jméno. To on má, on se tak jmenuje. Zaplaťte $20. Když tam dáme hlášku, prodlužte si prosím své jméno, tak je už z toho, že ta hláška je dementní, jasné, že taková hláška tam nemá co dělat. Jo, nebo to stejné, kdybyste měli u obec. Zadáte obec a do té obci dáte minimální délka kolik? Kolik může mít obec minimální znaků? Dva. Ve Francii obec se dá se jmenuje Y. Co mu tam dáte za hlášku? Přestěhujte se. Prostě z toho vyplývá, že tahleta věc je poměrně asi hloupá, takže úplně bych to vyhodil a dal bych to možná k tomu heslu. Jo? U toho hesla má smysl a tam bych už dokázal formulovat, zadejte delší heslo kvůli, pardon, delší heslo kvůli bezpečnosti. Tak tady už mi to celkem nevalo smysl. Když takhle budete potom uživateli chtít jeho jméno, já tady mám už se nejdůležitější, zase to napíšu česky, jméno,
Tak úplně typická věc, která se vám určitě jste to zažili. Máte položku jméno, vyplníte tam jméno, jo. A teďka tabulátorem si jdete na další položku a tam je příjmení. Jo, protože si to nevšimnete v první chvíli a říkáte, jo, jasně, to je příjmení. Takže to budu rozdělovat na dvě části. Čemu je dobré rozdělit jméno a příjmení do dvou samostatných položek? Aby lidé mohli popřát ty svátky přece. To dokážu i pomocí explode rozdělit na dvě části a tu první část vytáhnout. Já mám radši, že to bylo popřát. A další vyplňování formulářů, který třeba používám na výstupě. A pak do toho naběhnou Rusové, kteří mají tři jména. Ono jednak, je fakt, že v okamžiku, kdy to rozdělíte na jméno a příjmení, tak už je potřeba myslet na to, že člověk může mít tituly před jménem, za jménem, prostřední jméno, jméno za svobodná, takové různé věci. A ve finále vám nakyne obrovský formulář. Samozřejmě vy i ty polička může dát hnedka vedle sebe, ale je to prostě vizuálně větší. A jakmile čím víc máte prvků v tom formuláři, tím menší je ochota lidí to vyplňovat. Ten formulář vždycky musí vypadat, že je velmi jednoduchý. Takže trikem je prostě nerozdělovat jméno, příjmení a tituly do zvlášť políček, ale nechat tomu člověku jedno jediné políčko. A třeba, aby byla jistota, že to vyplní kompletně, aby nepsal tam jenom přesně, tak tam dáme celé jméno nebo něco takového, jo? Aby ten člověk prostě to vyplnil jako celé. Pochopitelně, co vy s tím jménem budete dál dělat? Je tam nějaký proces, třeba když to bude e-shop, tak to jméno používáte k tomu, abyste ho přidali například poště, aby doručila, abyste vytiskli fakturu a tak dále. Zpravidla na všech tady těchto úkonech není potřeba to mít rozdělené. Jo, na faktuře se to vytiskne vedle sebe, poště to stačí přijat vedle sebe, VPN to stačí přijat dohromady jako údaj. Kdybyste byli skutečně v situaci, že potřebujete to rozdělit do dvou částí, někde v tom vašem procesu, jak budete s tím letem pracovat, tak pak to dává smysl to rozdělovat. Ale pokud to tak není, což ve většině případů není, nerozdělujte tomu člověku jméno, nechte to takhle dohromady. Tak, dali jsme si tam jméno, dali jsme si tam e-mail. Já ještě trošku tady technicky k tomu, v případě, že uživatel by tam vyplnil nějaký mezery, nebo třeba označil text a omylem s tím vzal i nějaké odřádkování, tak framework vám všechny tyhle ty věci odstraní z toho výstupu. To znamená, kdybych já si teďka po tom odeslání, místo toho, abych tady toho uživatel logoval, tak bych si jenom vydumpoval data, tak další je slovo, to vymýšlet. Jo, tak vidíte, že ty data jsou všechny ořezané, že tam nejsou ty mezery, nejsou tam oddělovače řádku a tak dále. Pochopitelně dělá to pouze těch inputů, které jsou jednořádkové. U text array tam žádné věci neořezává. No, další políčko, který teda budeme asi chtít na registračním formuláři, nebo spíš funkci, tak to je nějaká ochrana proti spamu. Jak budeme realizovat ochranu proti spamu? Ty bys to vyřešil. No, jak to děláte? Určitě děláte nějakou ochranu proti spamu. CSS-kem skrytý prvek. Dobrý. Pojďme to, nebo ještě si dělat takové, jakože musí zadat nějakou kontrolní otázku. Ideálně napište nějaké slovo, nebo spočítejte. Na PHP, když zadáváte bug, tak on to po vás chce sečíst dvě dvojciferné čísla, takže člověk musí vždycky najít kalkulačku, aby si to spočítal, protože to je poměrně složitá věc. Tak, my tady dáme nějakou kontrolu proti spamu, tak například tou formou, že budu chtít po uživateli, aby zadal nějaký výpočet. Jo, takže nazveme to zadejte, nebo takhle já to nazvu jako spam, a dám tady zadejte, prosím, slovo, jaké? Nete, dobře. Zadejte, prosím, slovo nete. A teďka budeme chtít, jaký použije na to validátor, tak jednak je to povinné. Je to vždycky u každé položky, které je povinná, uvádí to set required. A pokud možno, vždycky tam uveďte tu vlastní chybovou hlášku. Protože jinak mu tam vyskočí hláška, potřeba vyplnit pole, které je povinné,
a tady není úplně ideální, takže dám tady nějakou srozumitelnou hlášku. Zadejte, prosím, slovo nete, jde o kontrolu nebo ochranu před roboty. To já před roboty, to zní strašně. Tak se chystám. Před spamem. Před terminálem. Ano, před Skynetem. Tak to prosím, můžeme vyhodit. Tak, jaký bude potom validátor, který zkontroluje, že jsme to zadali správně? Ikalo? Tak, jak bude znít ta chybová hláška, připadně, že to vyplní špatně? Musíte to znovu. Asi kontrolní otázka byla zadána špatně, vyplníte to znovu. Takže kontrolní otázka byla zadaná špatně. Zadejte slovo VT. No a kontroluje se to na slovo VT, že jo? Tak, máme tady tu ochranu proti spamu. Já se teda vrátím zpátky na ten formulář. A jak to můžeme tomu člověku zjednodušit? Třeba můžeme počítat s tím, že robot nebude umět spouštět JavaScript a že to tím pádem uživatelé, který má JavaScript, to jsou vlastně všichni, tak to vyplníme. A uživatelé, kteří nemají JavaScript, tak dostanou tady tuhletu hlášku. A to je málo případech. Jo. Jak by se ještě dalo tohleto řešit? Prosím? No jasně, to je první, to si ukážeme udělat. A ještě nějaká další varianta, jak to zjednodušit tomu uživatelům. Třeba uděláme to tak, že nebudeme se spoléhat na to, že robot nespouští JavaScript a chceme nějak to zjednodušit. Když skočím políčkem na fokus, tak mu to vyplníme to neto. Jo, že když tam skočí, tak mu to automaticky vyplníme. No. To je taky dobré. Musíme ještě něco vymyslet. Ano? Myslím, že z mojí zkušenosti drtivá většina robotů se snaží vyplnit co možná nejvíc políče. Speciálně políče, které se jmenují třeba e-mail. Ano. Takže já bych ve svém formuláři tohleto políčko skryl čistě CSS-kem, který se robot dost často neumí tak dobře spočítat, aby zjistil, že je jenom prostě napozicovaný na minus 250 tisíc. Pomenoval bych to políčko e-mail a kontroloval bych jeho nevyplnění. Přesně, přesně. Tak to tady rovnou tady napíšme formou kódu, to znamená přidáme tady políčko, ale pozor, nemůže být hidden, ale musí být skutečně normální text. Nazveme ho e-mail. Pochopitelně tady už máme ten předchozí e-mail, tak ten napíšeme, nazveme třeba e-mail 2. A bude to políčko, který nesmí být vyplněno. Takže žádný set required, ale jednak já ho skryju, takže nastavím atribut tady je tak strašně debilní ten touchpad, že jak se ho dotknu, tak jim to skočí někam úplně jinak. Takže atribut style nastavíme na display known, třeba, asi by se to dalo nastavovat určitě rozumněji. A budeme chtít, aby to políčko nesmělo být vyplněno. Jak to uděláme? Add rule. A budeme negovat, to znamená tady tou vlnovkou, budeme negovat pravidlo field. To znamená, je to políčko, který nesmí být vyplněné. V tuto chvíli máme téměř jistotu, že robot, který tam vleze, tak to políčko odešle. Jo? Ale když se podíváme do kódu, tak to políčko tam vůbec není vidět. A on robot nám ho vyplní, uživatel nám ho nevyplní, protože ho nevidí. Takže to je celkem šikovná ochrana. Další věc, kterou můžeme počítat, je, že pokud člověk se jednou prokáže, to znamená, jednou nám vyplní nějaké políčko, tak si toho můžeme zapamatovat, že tento uživatel už se prokázal a nebude mu příště otravovat. Například vygeneruje mu nějakou kukinu, nějaký náhodný identifikátor, který prostě značí uživatele, který už jednou tuhleto ochranu prošel a není potřeba ho nadále s tím uzerovat. Jsem docela rád, že tady nikdo neříkal captcha nebo něco takového, protože to jsou dost mechanismy, které jsou opruzoidní. Ale je pravda, že třeba na Neteforu, když se registrujete, captcha tam je, protože obě dvě tady tyhle ty ochrany nebyly dostatečné na to, aby tam roboti, nebo spíš skrmeři, aby se tam nedostávali. Dokonce na anglickém fóru byla otázka, mě asi po roce fungování anglického fóra
mě napsal nějaký člověk, nějaký Francouz, a říkal, že jako jo, ale že na tom anglickém fóru je jako ochrana proti spamu, česky zelená otázka, zadejte hlavní město Prahy, teda hlavní město České republiky, a jediná přípustná odpověď je Praha, a že ti cizinci jako s tím mají trošku problém. A já jsem to, mě to vůbec nenapadlo, že to tam je v té anglické části, tak já jsem jim to potom tam upravil, myslím, tam, že se tam zadává něco jiného, nebo je to anglický, nebo něco takového, co je prostě pro ty lidi trošku srozumitelnější. No, jak bychom vyřešili tu věc, že to políčko tohleto, zajíte se ho nete, se vyplní automaticky. Je jasný, že to je nějaká věc, která se bude řešit na straně JavaScriptu, takže já si tady otevřu příslušný soubor. Tak, a teďka my to políčko vyplníme, tím se odměte a skrýme ho. Můžeme se podívat, jaký ten prvek vlastně má ID vygenerované. Zjistíme, že tady se vygenerovalo tady tohleto IDčko, já se ho skopíruju a zadám tady, že u tohoto prvku se má vyplnit hodnotu nete a to celé TR-ko, které to obaluje, tak celé to TR-ko hajdnu. Jo? Ono je to asi moc malý, tak já tady zkusím zvětšit písmo. Jo, je to lepší, až to můžu už, jo. Jo, tak tady tímhle způsobem ten prvek skryjeme a vyplníme. Jo, když teďka budu ten formulář snažit odeslat, tak pojďme registrovat po další heslo, jasně, tak vidíte, že je to tady vyplněné s tím slovem netem. Vidíte v tom nějaký háček tady v tomhletom kódu? Tabulátor. IDčko formuláře. Jednak a jednak, když budu postupovat přes tabulátor k tým prvkům, tak podle toho, jakým způsobem v tom JavaScriptu schovám, se nemůže stát, že do ní skočím, i když ho nevidím. Jo. Tab index, ona stavit mým sedničkovi. Spáně zkusíme. Na display mu neurčitě. Ne. Takhle ne, protože je to hajdnutý, jakoby... hajdnutý jako display nám nejspíš. To, co udělá jQuery s tím, ale kdyby to bylo jenom třeba napozicované někam za roh, tak... Jasně. Toto je hajdnutý klasicky tím display known. Proč je problém s majíčkem? Protože formulář ho generují a může se změnit. Přesně tak. Vy nemáte jistotu, že on vám ten framework generuje IDčka. Ten IDčka generuje z jednoho jediného důvodu, že potřebuje provázat label s tím prvkem. A to prostě jinak než IDčkem nejde. Nicméně to, že to IDčko vypadá takhle, se teoreticky může změnit. Nespoléhal bych na to. Pokud chcete, aby 100% použil tady to IDčko, tak to uděláte tím způsobem, že v kódu mu řeknete, že tento prvek má mít set HTML ID, nějaké ID. Klidně to stejné, jo? Ale v okamžiku, kdy to tímhle tím způsobem zadám, tak mám jistotu, že on skutečně bude mít tohleto IDčko. Ale je tam ještě další problém. To slovo nete. Co když dojde k tomu, že to slovo bude mít změnit? Třeba na symfony nebo něco takového. A máme to teďka ve dvou souborech. Co se může stát? Může se zaprvé stát, že na to zapomeneme. Že jo, změníme to tady. Já tady změním nete na něco jiného. Hlavně v tom validátoru, to znamená, tady bude kontrola na, to mě chybělo, nete, tady použijeme klidně zástupný znak, jo. A teďka, jsem pořádek vedle. Tak, tady je kontrola nete a teďka já to změním na něco jiného, jo. Nete 2. Tak, a teď to musím změnit i na straně toho skriptu. Jo, já to teda změním i na straně skriptu. Co se teďka může stát za problém? Někdo má nakešovaný ty staré skripty. Přesně, někdo má nakešovaný v browseru tenhle ten skript. Respektive ten skript, kde ještě není ta dvojka. Přijde na tu stránku a mu se to vyplní tím špatným starým údajem a skryje se to. Vy toho člověka v podstatě úplně odříznete od možnosti ten formulář správně odeslat.
On tam vůbec nic nevidí a už tam má chybu. To znamená, nebudeme to jméno brát přímo takhle, že bychom zadávali ve skriptu. Jakým způsobem bychom si to jméno mohli získat? A všimno ho v parametru nějakým. A nebo to udělat úplně opačně, že to vyplníme automaticky a JavaScriptem to zabijeme? Uděláme to tak, aby to fungovalo bez JavaScriptu. Jo? Aby ten JavaScript to, jakože by... Jakože by defaultně to vyplnil, no. A JavaScript by to vymazal a ten by kontroloval, jestli je to nevyplněný, že? Framework. Když by z toho rezumoval. Když se přečtlo z validačních pravidel, který generuje framework. Takže by to v podstatě vyřešilo úplně tu otázku a nemusel bych se vůbec starat, že je to slovo. A jak by to fungovalo, když by neměl JavaScript? No tak to slovo by tam zůstalo a když by se odeslal formulář, tak by se vztekal už jakoby na straně serveru. Ať ho vymaže a měl by tam psaný vymaž slovo. Ten člověk. Ne, tak tohle, to nevidíš tuhle ochranu, že? Ne, ale když máš vymaže JavaScript, tak ho vidíš, ono se neskryje, jo? Jo tak, jo jasně. Jako že by to slovo už tam bylo vyplněno přímo ze serveru. A proto jsem vymaž ho a on by ho musel vymazat. To je dobrá věc na to. To je velmi originální. A kdyby ho nevymazal, tak by to prošlo taky. Nevymaž ho znovu, by tam bylo. No, zasnělo tady, že by se k tomu dal použít data atribut. To je úplně ideální, jo? Že my si přímo takhle v data atributu, já si tady odešlu, dám si tady set atribut, nazveme to třeba data pomlčka spam, a tady si dám to slovo, které se má vyplňovat. Pochopitelně, alternativně by se to dalo udělat pro nějaké výpočty a pro takové další věci. No a hodnotu toho atributu spam získám pomocí zápisu, že takhle zase vezmu ten prvek a nad ním zavolám data a tady přímo pardon a spam. Nebo pomocí prop, nebo pomocí atotera. Těch možností je víc. Takže teďka už to slovo se mi tady nebude nikde duplikovat, už tady vyplňuji přímo hodnotu, kterou jsem si tímhle způsobem získal. Je tam ještě jeden problém. Jednáka v tom labelu je pořád nete a není tam nete 2. Že uživatelé se tam ukáže, vyplňte nete. A... Jasně. Tam je potřeba, když... Ale je to aspoň jakoby v rámci toho jednoho kódu. Že to nemám ve dvou jazycích, když se... Mně se líbí, že to je jako jedno slovo v tom datáři, protože je to docela zřejmé, co se tam má vyplnit. No to jo, ale tak jako ten robot by musel vědět, že to tak je. Byl chytrý robot. Ale pochopitelně klidně to tam můžeme třeba pospát, nebo něco. Já bych třeba tahal z těch validačních pravidel, co generuje nějaké radši. To je taky možnost. Klidně. To je větší bordel aspoň. No. Jo. No, ale je tam ještě jeden problém. A to je ten, že to je ten kód, který jsme si tady vytvořili. Taky dělaný na míru konkrétnímu formuláři. Tím pádem naprosto není znovu použitelný. My když uděláme si další formulář, který bude mít ochranu proti spamu, tak musíme ten kód opakovat. Pro každý různý IDčka, pro každý různý formuláře. Jak se zbavíme toho IDčka? Můžeme to selektovat ten data. Můžeme to přímo, přesně tak, můžeme to přímo aplikovat na všechny inputy, které mají ten atribut data spam. Jo, to znamená, kdykoliv budu chtít zabezpečit tímhletím chováním nebo předvyplňovat, vytvořit si takovou konvenci, že se mě to bude předvyplňovat, tak mě bude stačit si přidat řádek set atribut data spam a tím mám zajištěné, že tenhle ten prvek se bude chovat tím způsobem, že vyplní se a skryje se automaticky. Pochopitelně může dojít k situaci, že těch prvků bude na stránce takových víc formulářů a každý bude mít jiný slovo. To znamená, my nemůžeme tady vytáhnout přímo to jedno konkrétní slovo, ale pěkně v cyklu si pro každý ten jednotlivý prvek, který tady máme, tak každému tomu jednotlivému prvku nastavíme jako jeho hodnotu právě ten aktuální dis data spam. To znamená ten prvek, který on má u sebe. A samozřejmě zase tam dám zpátky to hide. V té abstrakci by se asi dalo jít ještě, tohle dám pryč, v té abstrakci by se asi dalo jít ještě dál, že bychom mohli i tento TR, které se skrývá, nějak do toho zakomponovat. Ale jde o ten princip, jo, co na to funguje, že tady tímhle způsobem skutečně ten člověk nemusí to políčko vyplňovat, skryjeme mu to
A vytvořili jsme si zcela univerzální kód, který budeme moct skrývat jakékoliv, jakýkoliv prvek, jenom tím, že mu zadáme atribut data spam. Tak, vrátím se zpátky k našemu formuláři. Když tady máme prvek pro zadání hesla, tak je dobré ještě od člověku, když on vlastně si volí heslo, jo? Takže možná by tam mělo být jako ne zalité heslo, please enter, ale prosím zvolte si heslo. Tak další krokem, který si dělá, tak je ještě to jedno heslo pro ověření. Jo? Že uživatel zadá nějaké heslo, musí ho zadat dvakrát, protože kdyby se náhodou překlepl při zadávání prvního hesla, tak je nepravděpodobné, že se stejným způsobem překlepne po druhé. Jo? Proto se dělá tady vždycky to heslo ještě jednou pro kontrolu. Tak já ho tady dám, to je třeba password verify, a dáme tady heslo pro kontrolu. Tak, a teďka je tady validační pravidlo, který říká, že ty dvě hesla musí být stejné. To znamená, je tady zase rule, je tady form equal. Teďka chybovou hlášku domyslíme a kontroluje se, že to musí být stejné jako ten první prvek password. Obvykle je docela dobré, abyste si naprogramovali celou tu kostru toho formuláře, ty validační pravidla a nevymýšleli tam ty chybové hlášky. Dejte si tam jenom trojtečku, nebo tam dejte nulu, nedali tam nic. A teprve, až máte udělanou tu funkční část, tak pak začněte přemýšlet těma chybovými hláškami. Proč to tak je? Člověk pracuje ve dvou režimech. Jsou v režimu programátor, to znamená uvažuju striktně technicky, a pak jsou v režimu normální člověk, kdy uvažuju nad tím, jak by se mělo komunikovat s tím člověkem. Tohle to není dost dobře možné dělat zároveň. To znamená, když bych já hnedka tam napsal tu chybovou hlášku, tak tam pravděpodobně napíšu nějakou hodně špatnou chybovou hlášku. Třeba tam napíšu, hesla se nezhodují. Co je špatný na chybový hlášce, hesla se nezhodují. Popisuje stav, přesně tak. To je vždycky jako dobrý vodítko. Jakmile máte hlášku, která popisuje stav, je zaručeně špatná. Jo? Tak jak to napíšem správně, tady tu chybovou hlášku? Zadejte heslo a verifikaci znovu, nezhodují se. Je, ano, musí tam být ta výzva k tomu, že ten uživatel to má znovu zadat. Abych to tady výjimečně uvedl, to se nezhodují, protože mají hvězdičky a v tomto jiném případě to není patrný na první pohled. To je pravda, že tady by to... Ale dovedu si představit i tu situaci, zase jakože, dejme tomu, že nějaký prostý uživatel, třeba naše matka, tak já jeho pojmenuju moje matka, vyplňuje formulář, jo, zadává tady nějaké heslo, kliká na registrovat, jo, tak ještě e-mail, pardon, kliká na registrovat, aha, tak to je přesně ten problém, že slovo nete 2 musí být rozhodně i v tom dataspamu. Tak jo, matka, něco, heslo, a teď teda registrovat a vyškočí, hesla se nezhodují. Což je samozřejmě malé, protože v tu chvíli ona začne řešit, jak to vidíte stejný heslo, jak mám v bance, jakože to tam nefunguje. Docela dobrým trikem, jak předejí tímto věcem, je, že si takzvaně proentrujete formulář. Uděláte si formulář, necháte ho úplně prázdný a pokoušíte se ho enterem odeslat. A on vás vlastně navádí. Zadejte vaše jméno. V pohodě. A to už je blbý. Takže tady dáváme, zadejte prosím e-mail, že jo? To znamená, set required. Jo, to docela dobrým trikem je vytvořit si konstantu spam, která má hodnotu e-mail, a potom dále místo tady toho slova e-mail použít konstantu spam, aby člověk, když na to koukne, tak se nezmátl, že vidí v tom e-mail a e-mail to bezpečnosti není. Tak v našem případě to bude zadejte prosím e-mailovou adresu. Jo? A teď už bude lepší, takže ještě jednou jméno, proklikávám, zadejte prosím mojeho adresu, zadám nějakou adresu, zvolte si prosím heslo, jo? Mluví to ke mně smysluplně, takže já si
je mi jasný, že chce, aby se ho vymyslel, ne abych přemýšlel, jestli už tady nejsme auto registrovaný nějaké heslo, takže já dám heslo, ono mi to řekne, zajde další heslo, tam už by mělo být, teda spíš to zvolte, další heslo kvůli bezpečnosti, tak dám další heslo. A teďka to heslo se nezumí. To je prostě fail. Takže tam musí být, co tam musí být, aby našlo. Přesně tak. Tohle vyřešíme úplně jednoduše tím, že tady dáme pravidlo set required. Required. Zadejte zvolené heslo ještě jednou pro kontrolu. A je to. A víme, že ten člověk už nebude zmaten, že by došlo k tady té situaci. Vrátím se ještě u toho e-mailu, jsme zapomněli dát kontrolu, že ten e-mail je platný. Tak, máme na to validační pravidlo, které kontroluje platnost e-mailu, to je pravidlo add rule form e-mail. A jaká by tady byla ta chybová hláška? Já dám tu špatnou. E-mail je špatný, neplatný, takhle. E-mail je neplatný, neplatný. Nebo e-mailová adresa je neplatná. Tak, dobrý, ne? Jaký to má chyby? Za prvé. Popis je to aktuální stav. To znamená, neví, jak ten člověk to vyřešit. Jak bude moje mamka řešit, že e-mailová adresa je neplatná? Něco jsem tady udělal špatně. Středník. Chybný tam středník. Tak. Takže zase mamka k tomu jde, zadává si tady grudlová, zavináč, seznam.cz, nebo takhle, jo, zapomíná tečku, jde do toho, e-mailová adresa je neplatná. Co udělá moje mamka? Okamžitě jde na seznam a píše tam, že má problém s e-mailovou adresou, že neplatná. Ještě včera mě fungovala. Teďka je neplatná. Tak jak tu chybovou hlášku teda opravíme? Chybný formát e-mailu. Zadali jste špatně e-mailu, chybně zadali formát. To překlepí v e-mailu. Ano. To znamená nic takového, ale zkontrolujte překlepy v e-mailu, zadaná adresa není validní nebo platná nebo něco takového. A tvoje mamka ví, jak vypadá e-mailová adresa? Jo, mamka jo. Ona dělá velký pokrky, no. Tak, já bych to už bych, protože Vítek už ukazoval, že už přetékáme do hokeje, co je tam dál. Já bych tohleto trošku zhrnul. Je strašně důležité, když vytváříte formulář, abyste v tom formuláři nechtěli, abyste toho člověka neodradili. Jak toho docílit? Za prvé, když píšete chybové hlášky, nepíšte ve chvíli, kdy programujete. Když programujete, dejte si tam jen nějaký tečky nebo něco, to do, ať víte, že tam máte chybovou hlášku doplnit. Když tu chybovou hlášku tvoříte, tak ji vždycky píše tak, aby nepopisovala aktuální stav, ale aby říkala, co má uživatel udělat, aby tu chybu vyřešil. To je docela dobrá věc jako vodítko, abyste odhalili dementní validační pravidla, to znamená hlášky typu přestěhujte se jinam, máte příliš krátkou ulici nebo něco takového, by měli vás vést k tomu, že ano, tohle to není úplně dobrý validační pravidlo. Uvažujte nad situacemi, které v podstatě nejste schopni validovat. Jo, jako třeba ověřit platnost rodného čísla dost dobře není možné, protože spousta lidí má neplatná rodná čísla. To stejné může se stát i v případě IČA. Když budete už chtít to rodné číslo, uvažujte nad tím, že se vám tam může taky hlásit třeba člověk, který rodné číslo má, protože cizinec, který tady žije a tak dále. To znamená, nad každou validační hláškou je dobrý přemýšlet. Dokonce jsou situace, kdy se dělá i takový ten trik, že na políčka se tváří, jako že jsou povinná, a ve skutečnosti jsou nepovinná. Jo? Kromě těch, kteří jsou fakt povinní. Lidi mají tu tendenci, když prostě tam uvidí nějakou hvězdičku nebo něco, nějaký symbol, který jim říká, že políčko je povinné, tak ho většinou vyplní.
ale když ty políčka třeba ve skutečnosti poměrná nebudou, to znamená, že vždycky ta validace bude jakoby vstřícnější, tak tím předejdete tomu, že uživatel fakt nebude chtít vyplňovat adresu, protože si to objednává na osobní odběr, tak aspoň tímhle tím způsobem ho nenaštvete a nestane se, že by tu objednávku nedoplnil. Strašně důležité je nevynechat jediný krok, to znamená, tady by teoreticky to pravidlo se teďka nemuselo být, protože pokud se mají obě dvě hesla shodovat, tak není potřeba říkat, že to druhé heslo je povinné. Nicméně, ten test, když si pokusíte se proklikat celý formulář, tak by vás měl vést k tomu, že si uvědomíte, že jste udělali nějakou věc, která ten jeden krůček může uživateli vynechat. Ve chvíli, kdybyste použili nějakou tu live validaci, to znamená, že uživatel tak, jak vyplňuje data, tak se mu rovnou tam zobrazuje třeba červeně, že to má vyplněné špatně a tak dále. Hlavně to nedělejte způsobem, že už jak to píše, tak už se mu to rovnou kontroluje. Udělejte to ve chvíli, kdy ten formulář opouští. Já kdybych to napsal G a v tu chvíli mi to zčervenalo, protože G není platná e-mailová adresa, tak mě to okamžitě ano. Nestačí, když ztratí ten track focus? No, spíš blur. No, to samý. Ano, ano, přesně tak. Jo, protože já když ho začnu psát a teďka mě to hnedka zčervená, tak mě to zarazí. Jo. Takže ve chvíli, když až on to dopíše celé a přesune se dál, teprve v tu chvíli mu kontrolujte, jestli je to platné. V případě, že to je chyba, to znamená, zobrazíte mu tam červeně, že ta adresa byla napsána špatně, v pořádku. V případě, že ta adresa byla napsána dobře, tak mu tam nedávejte nějakou zelenou fajfku, protože vy nevíte, že ta adresa je dobře. Jo? Řekněme toto, je tohleto e-mailová adresa, která je v pořádku? Co myslíte? Jo. Jak pro koho? Jako moje mamka tuhle adresu nemá. Jo? A když je tady dáte tu fajfku, jakože to je v pořádku, tak ona už ztrácí jakoukoliv tendenci se podívat, jestli tu adresu vyplnila správně. Už protože vy vytváříte dojem, že to víte, že ta adresa je správná. Ona nemůže vidět, že tam někde v pozadí není nějaký systém, který musí už to propojit s něčím jiným a ověřili jste, že ta adresa je v pořádku. To znamená, při těch live validacích nevytvářet falešnou představu, že to je v pořádku tím, že tam vidíte nějakou vlaječ. Už končím, už končím. Tak jo, ještě jsem se chtěl dostat dál, ale já bych zůstal tady u těch chybových hlášek. Stačí, když si budete pamatovat pravidla, nepsat je hned, jak tvoříte, psat je tak, aby nepopisovali stav, ale byly návodné, a použít to slepý proklikání tím enterem, abyste předešli situacím, který ten člověk může na ně narazit. Tak.